veteránů ve startovní listině, 31 let, ale ne a nekončit, proč by měl, když ho to baví, když mu to jde. A tak si našel další krasobruslařku, postupně vykrádá ženskou reprezentaci, bych řekl. Ale ono je to tak, že vybírá krasobruslařky, které už jaksi nějak nemají úplně chuť pokračovat jako solistky. A po Stefánii Bertonové je to Valentina Markejová. Šestá žena posledního mistrovství Evropy. Bezproblémově. Soliste. A odhozený trojitý flip. A nevím, jestli nebyl na dvě nohy, to se musím podívat. Dvojitý twist. No pane jo, Valentina Markejová a Ondřej Hotárek, k velké radosti Massima Scaliho. Pamatujeme si i tohoto italského tanečníka, který jim dělal choreografii na hudbu Mala Geni od Ernesta Lecuony a trenérka Franka Bianconiová. Všichni jsou teď nadšení, publikum se přidalo, byla tam skupinka italských fanoušků, kteří přispěli k tomu, že atmosféra ale byla vynikající a to strhující finále v krokové sekvenci, která má tu obtížnost 4 a k tomu tu neuvěřitelnou energii. Ono samozřejmě, ta obtížnost, ty levely, to není vázané na tempo. Ono se ta 4 dá splnit i v poměrně pomalém tempu, ale právě splnit v tom tempu, jak jeli Markejová s Hotárkem, to se pak projeví v těch plusových hodnotách, když se to všechno povede a tady se to povedlo parádně. No mě moc se líbili, moc mě překvapili, moc to Ondrovi přeji, a protože je to velice sympatický závodník. Krásný byl ten trojitý, také jak tedy ten odhazovaný trojitý Salchov, tak ten nádherně skočený ve dvojici, čistě naprosto dotočeně trojitý Tulup. Já doufám, že ho zopakují. A potom se mi líbila opravdu úžasně ta kroková pasáž, která byla perfektní, protože ta hudba přesně rytmicky, ona se zrychlovala a oni skutečně zrychlovali. Já jsem říkala, je, kam až tato jejich tempo půjde. Teď ho uvidíme. Tohle je trojitej Salchov. Trojitej Salchov, krásně skočený. Trošku by mohli ještě
být víc u sebe, ale to je, když spolu jezdí krátkou dobu. Opravdu krátkou dobu. A teď to zatím skutečně je dobře, že radši šli na dvojí, ale zase tam měli to roznožení. Oni podle všeho umějí trojitého twista, ale nakonec tady vsadili v krátkém programu aby na jistotu. Aby nebyl kolaps, ano, to je lepší. A ta zvedačka taky byla zajímavá a složitá i s tím, tady s tím výjezdem zase zajímavým a plusovým hodnotou. Každá ta maličkost potom přidává na tom levelu, takže určitě zase za level 4. Ano. Na čtyřku zvedačka, na čtyřku společná pirueta, na čtyřku krokovka, jenom spirála smrti byla v uvozovkách jenom na trojku. Tam něco málo uteklo, ale... No a oni neměli, že někdo se snaží v tom výjezdu něco změnit, především nebo hlavně v nájezdu na tu spirálu, takzvanou spirálu smrti. A mně se líbí, jak má si všimněte, Valentína má zlaté podpatky, pozlacené podpatky. Mně se líbí, jak vytvořili pár. Za jeden rok ano. Je to skutečně hotový pár, pokud jde o tu spolupráci, o to, ano, že to nejsou dva jednotlivci. Ano. Valentína, která opravdu dlouhá léta jezdila jenom jako jednotlivkyně, jenom solo, tak to vůbec na tom není znát. V některých momentech jí nechal Ondra takový ten chvilku prostor, aby tam předvedla tu svoji osobnost. A já mám ten dojem, že jak jsem se dívala hodně na něj právě, že jí pořád sledoval.